Dobrý den, dámy a pánové, jsem tady s dalším diktátem k učebnici Česky krok za krokem 2. Dnešní téma je lekce 15, společnost, hodnoty a my. Jako obvykle bude postup takový. Nejdřív poslouchejte a pište, potom kontrolujte a čtěte nahlas po mně. Zastavte si to, zpomalte nebo zrychlete, jak potřebujete. A nezapomeňte, že se můžete přidat na Telegramu Čeština pro cizince nebo @iLearnCzech. Můžete mě podpořit na Patreonu, stát se mými patrony a trochu financovat mé snahy, abych mohla vytvářet nová videa, a nebo se můžete přidat k mému YouTube kanálu a také mě trošku finančně podpořit. Děkuju. Ale teď už jdeme na to, zase budeme mít 10 vět, takže poslouchejte a pište. 1. Žijete vy osobně na vysoké noze nebo máte hluboko do kapsy? Žijete vy osobně na vysoké noze nebo máte hluboko do kapsy? Žijete vy osobně na vysoké noze nebo máte hluboko do kapsy? 2. Ztratil práci, přišel o majetek a skončil na ulici jako bezdomovec. Ztratil práci, přišel o majetek a skončil na ulici jako bezdomovec. Ztratil práci, přišel o majetek a skončil na ulici jako bezdomovec. 3. Kéž bych měla bezstarostný život a žila v přepychu. Kéž bych měla bezstarostný život a žila v přepychu. Kéž bych měla bezstarostný život a žila v přepychu. 4. Je příšerné být závislý na sociálních dávkách a žít v nejistotě. Je příšerné být závislý na sociálních dávkách a žít v nejistotě.
Je příšerné být závislý na sociálních dávkách a žít v nejistotě. 5. Petra považovala všechny okolo sebe za úžasné a výjimečné. Petra považovala všechny okolo sebe za úžasné a výjimečné. Petra považovala všechny okolo sebe za úžasné a výjimečné. 6. Po osobní tragédii se nezhroutila, ale začala se věnovat dobročinnosti. Po osobní tragédii se nezhroutila, ale začala se věnovat dobročinnosti. Po osobní tragédii se nezhroutila, ale začala se věnovat dobročinnosti. 7. Říká, že by si přála, aby každé dítě dostalo šanci na lepší život. Říká, že by si přála, aby každé dítě dostalo šanci na lepší život. Říká, že by si přála, aby každé dítě dostalo šanci na lepší život. 8. Kdo ví, co by se stalo, kdyby tehdy s přítelem do Thajska nejeli? Kdo ví, co by se stalo, kdyby tehdy s přítelem do Thajska nejeli? Kdo ví, co by se stalo, kdyby tehdy s přítelem do Thajska nejeli? 9. Rodiče svým dětem zakazují, aby celý den seděli u počítače. Rodiče svým dětem zakazují, aby celý den seděli u počítače. Rodiče svým dětem zakazují, aby celý den seděli u počítače.
10. Co kdybychom jeli k moři, abychom si trochu odpočinuli na pláži? Co kdybychom jeli k moři, abychom si trochu odpočinuli na pláži? Co kdybychom jeli k moři, abychom si trochu odpočinuli na pláži? Tak to bylo všechno a teď můžeme kontrolovat. Žijete vy osobně na vysoké noze nebo máte hluboko do kapsy? Ztratil práci, přišel o majetek a skončil na ulici jako bezdomovec. Kéž bych měla bezstarostný život a žila v přepichu. Je příšerné být závislý na sociálních dávkách a žít v nejistotě. Petra považovala všechny okolo sebe za úžasné a výjimečné. Po osobní tragédii se nezhroutila, ale začala se věnovat dobročinnosti. Říká, že by si přála, aby každé dítě dostalo šanci na lepší život. Kdo ví, co by se stalo, kdyby tehdy s přítelem do Thajska nejeli. Rodiče svým dětem zakazují, aby celý den seděli u počítače. Co kdybychom jeli k moři, abychom si trochu odpočinuli na pláži? Tak to je všechno a opět mi můžete dole napsat, co pro vás bylo nejtěžší, v čem máte problémy a co třeba naopak už zvládáte dobře. Takže napište mi, mějte se hezky a mluvte česky. Naschledanou.